Společnost pro zahradní a krajinářskou tvorbu uděluje každoročně pod záštitou Ministerstva životního prostředí čestné uznání v celostátní soutěži Zelená stuha České republiky. Naše obec se vlastně přihlásila v letošním roce po druhé do soutěže Vesnice roku a v krajském kole jsme vlastně získali v této soutěži Zelenou stuhu za péči o zeleň a krajinu. V letošním roce si toto ocenění vysloužila obec Rohov, a to za systematický přístup k obnově krajinných prvků, alejí a stromořadí. A automaticky jsme postoupili do celostátního kola, kdy vlastně naši obec navštívila celorepubliková hodnotitelská komise. Vlastně hodnotili všechny vítěze v rámci krajských kol, to znamená 13 obcí. Odměnou za toto ocenění byl poukaz s finanční částkou. A společně s panem starostou Tancíkem z Otic jsme vlastně navštívili nebo byli pozváni na slavnostní vyhodnocení v tomto senátu, kde jsme vlastně převzali oficiální čestné uznání a naše obec vlastně získala poukaz ve výši 400 tisíc korun. Všichni obyvatelé Rohova tak mohou být pyšní, že bydlí v obci, která se zajímá o životní prostředí. Já bych chtěl u této příležitosti především poděkovat všem našim občanům v Rohově, kteří se o tu zeleň vlastně starají každodenně, ať už doma, anebo v rámci různých brigád nebo dobrovolných akcí, kdy sadíme podél Rohova aleje, veškeré další zelené plochy na veřejných prostranstvích a tak dál. Takže ještě jednou moc děkuju všem, protože toto ocenění, které jsme v letošním roce získali samotní občané. Z Rohova Markéta Aníková.